jedno dítě mrtvé, dvě vážně zraněná. Jedničko, jedničko, tady dvojka, jak mě slyšíš? A desítky lidí, kterým se navždy v jedné jediné chvíli změnil život. Tak končí příběh jednoho obyčejného výletu. Výletu, který neměl být ničím výjimečný, ale na jehož konci se odehrála děsivá tragédie. Většinou vám v této sérii ukazujeme místa a jejich příběhy, které jsou staré stovky let. Tentokrát se ale vypravíme za událostmi, od kterých nás dělí pouhé 3 desítky let. Tato novodobá tragédie ale není ani zdaleka jediným příběhem, který se s hradem Přimda pojí. Jde totiž o jeden z nejstarších a podle některých zdrojů snad i o úplně nejstarší hrad v České republice. Sem do bonětického tábora jezdí děti na letní tábory dlouhé desítky let a jinak tomu nebylo ani v létě roku 1989. Tehdy sloužil areál bonětického tábora pionýrské organizaci Socialistického svazu mládeže, tedy takzvaným pionýrům. Právě zdejší areál patřil v té době k těm hezčím a kouzelnějším, ve kterém jste se mohli jako dítě o prázdninách ocitnout. Nevzhledné stavby tábora jsou totiž v tomto případě obklopeny jednak hustým borovým hájem a především leží hned na břehu nádrže Úhlavka. Jenže ani vodní nádrž a les děti trvale nezabaví. Táborová hra, pokud nějaká probíhá a v té době nebyly podobné táborové hry rozhodně pravidlem, také děti nebaví pořád. A tak je třeba vymyslet ještě nějaký jiný program. Ideálně takový, při kterém se děti unaví a alespoň na chvilku dají pokoj. Klasikou každého podobného tábora se tak staly pěší výlety. No a právě tady v Boněticích se přímo nabízel výlet na hrad Přimda. Přimda je odsud totiž vzdálená pouhých 15 kilometrů a jde tedy o dokonalý celodenní výlet. Na konci července roku 1989, tak nejspíš právě po této cestě, kráčela skupina dětí, mířili na Přimdu, tak jako mnohokrát předtím. Nikdo z nich ale nemohl tušit, že tentokrát bude mít výlet úplně jiný konec. Hrad Přimda, na který toho osudného léta děti mířili, byl totiž téměř doslova hradem hraničním. Dál už jste se totiž, pokud jste neměli povolenku do hraničního pásma, neměli šanci dostat. Paradoxem ale je, že Přimda nejspíš jako hraniční, či lépe řečeno takzvaný strážní hrad, původně opravdu vznikla. Příhraniční oblasti měly totiž vždy zvláštní politický i vojenský význam. A v blízkosti hranic tak v historii vznikaly stavby, které je měly strážit. Jednou z úplně nejtypičtějších ukázek jsou takzvané strážní hrady, jako je třeba Kašperk, Starý Herštejn nebo právě hrad Přimda. Často nevíme, kdo a kdy nechal ten, který hrad postavit, ale v případě Přimdy máme dokonce dvě verze, za jakých okolností tento hrad vznikl. Podle Hájkovi, Dalimilovi i Kosmovy kroniky měl totiž na tomto místě být vystavěn první, ještě dřevěný hrad už v roce 925. Vystavět jej měl nechat hrabě Altenburg, který právě sem měl dokonce přivést dceru císaře, která se do něj, nebo on do ní, nebo oba tak nějak vzájemně zamilovali. Celý příběh ale nakonec dopadl dobře. Císař totiž mladému páru odpustil a dvojice se dokonce mohla vrátit na císařský dvůr, takže zdejší hrad na dlouhou dobu osiřel.
To celé je hezká historka, téměř až pohádka, jenže má jedno velké ale. Nic takového se totiž podle všeho nestalo. Kronikáři totiž nejenže opisovali jeden od druhého a často co napsal jeden, druhý ještě rozvinul, ale především tyto známé kroniky vznikaly na objednávku tehdejších vládců a kronikáři tak měli často touhu popsat minulost co možná nejzajímavěji a nejzábavněji. Jinak řečeno, kronikáři se mnohdy snažili udělat z historie tak trochu bulvár, který by toho, kdo si vznik kroniky zaplatil, opravdu bavil. Druhá verze toho, kdy a proč hrad Přimda vznikl, zní věrohodněji. Je sice také založena na údajích od kronikáře, jenže v tomto případě šlo o vyšehradského kanovníka, který nebyl za kroniku placen žádným z vládců a tak neměl potřebu dělat informace popsané v kronice zajímavější a bulvárnější. Podle něj hrad postavili čeští vládcové. Konkrétně v roce 1126 začala stavba opevnění, které se tehdy nazývalo, nebo psalo se, Przimda. Nicméně najdeme ještě jednu meziverzi. Přimda se totiž velmi podobá hradu Flossenburg, který leží kousek odtud, ale na německé straně hranice. Právě tato vizuální podobnost tak bývá často považována za důkaz, že staviteli Přimdy byli Němci a Češi, konkrétně český kníže Vladislav I., hrad pouze záhy dobili a později přestavěli. No a teď si vyberte, co z toho je pravda. Čím si na rozdíl od vzniku hradu můžeme být jisti, to je to, kolikrát Přimda sloužila jako vězeň. Přimda nikdy nebyla nijak velkým nebo rozlehlým hradem a tak na rozdíl od jiných strážních hradů nelákala vládce k výletům ani k návštěvám spojených třeba slovem. Za to ale byla přímo ideální k tomu uvěznit v jejich útrobách někoho tak trochu nepohodlného. V dobách, kdy se tak Přemyslovci hádali mezi sebou o to, kdo by měl usednout na knížecí nebo později královský stolec, s radostí právě na Přimdě internovali své odpůrce. Dvakrát tady tak byl vězněn Soběslav II. A po neúspěšném pokusu sesadit z trůnu svého otce, tady seděl i Přemysl Otakar II. Možná si teď říkáte, jak mohla Přimda fungovat co by strážní hrad, když je tak malá. Ale ono šlo vlastně o takový komplex několika staveb, které dohromady fungovaly jako skvělý strážní systém. Naproti hradu, tedy na protilehlém kopci, který se jmenuje, a ne nadarmo, Šibeniční vrch, bychom původně našli tři strážní věže, které pomáhaly střežit cestu vedoucí přimdským sedlem. A ani to nebylo všechno. Pod svahem Přimdy, nedaleko cesty vedoucí k hranicím, stával ještě jeden předsunutý objekt, který měl varovat před případným nepřátelským vpádem. Tohle všechno možná vedoucí dětem vyprávěl během o něch 15 kilometrů, kdy skupinka pochodovala k hradu. A vlastně by se ani nebylo co divit, kdyby se děti pokoušel nějak zabavit. 15 kilometrů není v létě málo, zvlášť pokud je teplé počasí. Děti se tak museli začínat pomalu, ale jistě nudit. O to větší byla radost, když chvíli před polednem konečně dorazili k hradu. Asi si všichni z dětství pamatujeme ten moment, kdy jsme došli do cíle nějakého výletu a teatrálně jsme padli únavou. Jenomže po chvíli to začalo. Běhání, dovádění, křičení a Bůh ví, co ještě. Dnes je vnitřní prostor hradu přístupný jen s průvodcem, ale koncem 80. let tomu bylo jinak a přístupný byl volně celý hrad. Děti tak běhali všude, křičeli, možná i vyzkoušeli, jak krásně zní uvnitř ozvěna. Většina dětí tedy pobíhala kolem hradu a jen tři chlapci zůstali v osudovou chvíli s vedoucím. Stáli zrovna u jedné z hradních zdí, když se zčista jasna zřítila zeď prvního patra hradu,
zeď, která se tyčila přesně nad nimi a všechny tři chlapce zasypala. Následky byly hrozivé. Jeden chlapec zemřel na místě, druhý utrpěl vážné poranění páteře a jen třetí vyvázl pouze s lehkým zraněním. Po šoku prvních hodin i prvních dní, který musel být strašlivý nejen pro oběti a jejich příbuzné, ale i pro ostatní děti, které se staly svědky smrti kamaráda, se začala stále víc řešit otázka, co se vlastně stalo. Pravda, v té době nebyl hrad nijak zvlášť zabezpečený a zdi působily koncem 80. let sami o sobě dojmem, že nejspíš nevydrží na věky. Ale asi by nikoho nebylo napadlo, že by se měli bez jakéhokoliv výrazného důvodu zřítit. A výrazný důvod žádný nebyl. Pokud víme, nepanoval toho dne silný vítr. Nešlo ani o období po výrazných deštích, které by mohly narušit zdivo, a neodehrálo se ani žádné zemětřesení. Zdánlivě prostě neexistoval ke zřícení zdi žádný důvod. Trvalo dlouhých 5 týdnů, než se podařilo najít znalce, který odhalil příčinu tohoto neštěstí. S možností, jejíž následkem mohlo dojít k porušení stability a pádu zděné konstrukce, byla potvrzena akustická rezonance. To jsou slova, která tehdy uvedl znalec a prokázal, že kmitočet, který byl potřeba k narušení zdi, se přesně shoduje s kmitočtem lidské řeči. Jinak řečeno, děti vlastně svým povídáním a smíchem hradní stěnu schodili sami. Teď už není potřeba se tady nějak bát, protože před 9 lety byl hrad Přimda staticky zajištěn a před 5 lety byly dokonce zrekonstruovány i zdejší hradby. Ale tato tragická událost, tato zbytečná smrt, je pro nás varováním, že i náš hlas nás může zabít a že někdy, hlavně ve zříceninách, je lepší radost vyjadřovat potichu. Občas je tak lepší to naše, ale je tady krásně, jen zašeptat.